milostné hrátky našich chřestíčů. Nevím, jestli to není ožehavé téma pro tenhle kanál, ale je to biologie, je to důležitý aspekt života, tak proč bychom se nepodívali, jak takový milostný život hadů vypadá. Jsem přesvědčen, že naši chřestíši nejsou nějak stydliví a že nám ho rádi předvedou. Přejeli jsme tělo samce, který je větší než samička, menší a v tomto případě našem kontrastně zbarvená samička tady leží opřená o topný kámen, jakoby nic. A zadní části těla jsou propojené v takovém klidném aktu. Hadi jsou spojení v oblasti kloak a dochází k vychlípení takzvaného hemipenisu. Pářící orgán samců je párový a jedné té části se říká hemipenis. A vždycky jeden nebo druhý z těch hemipenisů se vychlípí do kloaky samice a po jeho povrchu vede spermatický kanálek spermie do těla samičky. Páření je takhle klidné, může trvat i více než hodinu. Kdybychom něco takového viděli v přírodě, bychom viděli, že samec, tak jak to bývá, v takovýchhle chvílích zcela se odevzdá tomu páření a ztratí plachost, ale samičky plaché zůstávají a snaží se vyhledat úkryt. A může se stát, že táhnou za sebou samce do toho úkrytu. Zajímavostí při páření je rovněž to, že porod, respektive gravidita nebo tvorba vajec, zpravidla nenásleduje okamžitě po páření. Samička má zvláštní útvar, ve kterém dokáže uchovat samčí sperma několik měsíců až let, takže potom vlastně se samička může oplodnit sama v momentě, kdy bude připravená.